Jmenuji se Marcel Lalich a už jsem tu se 3. tutoriálem. Dnes se budeme zajímat o ulitku pro hru Team Fortress 2 Tweaker. Tento programek nám usnadní a pomůže nám snížit co nejvíc detaily ve hře Team Fortress 2. Tato ulitka se hlavně hodí pro hráče, kteří chtějí mít větší FPS a hlavně pro lidičky, co mají slabší počítač. Takže nejprve si tento programek stáhneme z tufort.cz v sekci Download a ostatní, nebo na našich webových stránkách, kde najdete určitě odkaz. Tento programek má asi okolo 0,5 MB, takže nemusíte mít strach, že budete nějak dlouho stahovat. Takže máme staženo. Takže už program jednoduše spustíte a budete se proklikávat, jak se říká. Takže jako první dáte Next. Budete pokračovat dále. Poté se zobrazí tabulka, kde vás bude žádat o to, abyste si vybrali svůj Steam účet. Stačí vybrat a kliknout na Select. Tak a už jsme na té hlavní straně. V Tweaker si budete moct vybrat grafik, major, minor, psychic a options. Vždycky kliknete na tlačítko, který budete chtít a vypnete si tu krev. Zapnete si třeba Direct 8.1, vypnou se vám stíny a pak dáte Select. Dalším se vám vypnou efekty jako odstřel, efekty od poškození, menší kvalita vody a tak dále. Zase Select, u psychiky to samý, vypne vám to, že když do vás střelí, že neodletíte, ale prostě zmizíte, ani to nebude vidět. Pokud budete chtít nastavit si svoji grafiku, kterou jste měli předtím, dáte si Restore Original Settings. Pokud ne, budete dávat Next a pak dáte Yes a pak Finish. A to je hotovo. Takže děkuju, že jste se mnou vydrželi u 3. tutoriálu a těším se na vás u dalšího. Čau.